pak. Jestli chceš na procházku, tak tě musíš přinést kalhoty. Máme nahoře v pokoji, v obýváku. Haló. V pokoji, v obýváku mám kalhoty. Kalhoty, tak mě je přines, pojď. No, přines kalhoty. Nahoře v obýváku jsou kalhoty. Přines mi je. Jsou na křesle. Výborně. Tak pojď, já si oblíknu a dám ti to brudku. Tak, děkuju. Šikovna. No, jen co se oblíknu, hned půjdeme. Hele, Mína už taky chce jít ven.